Makeery Up. Vytvoř si vlastní styl a buď jedinečná. Originální parfém, oční stíny a mnohem víc. To vše můžeš mít. Dokonalé nehty není problém. S vlastním nechtovým studiem Style Me Up. Vytvoř vlastní parfém, make-up nebo lak na nehty a ukaž svůj talent. Style Me Up kosmetické sady k dostání v Pompo a dalších dobrých obchodech.